Marvel Spider-Man 2 je dlouho očekávané pokračování úžasného prvního dílu. I když první díl nebyl dokonalý, stále patří mezi jedny z nejlepších superhrdinských her. A jeho pokračování se mi povedlo za dva dny dohrát a to na 100% a získat platinovou trofej. A myslím si, že je na čase si říct, co všechno je se hrou špatně, co všechno dělá hra dobře a jestli má vůbec cenu si ji kupovat. Na tohle všechno se podíváme v tomhle videu. Na začátek jenom upozorním, že ve videu budou i spoilery a budu prozrazovat zásadní zápletky příběhu. A zároveň ještě zmíním, že první díl mám dohraný asi tak 5x, a to 3x na 100%, včetně DLCček. Milesa mám dohraného sice jenom jednou, ale i tak si myslím, že budu schopný celkem dobře ohodnotit Spider-Man 2 a porovnat s předchozíma dílama. Rozdělím to do několik kategorií, a to vedlejší aktivity, příběh, gameplay, obleky a nějaké celkové zhrnutí. Začnu teda těma vedlejšíma aktivitama. Tady mi přijde, že vývojáři udělali chybu, tom, že vedlejších aktivit je tu daleko méně, a to i přesto, že máte větší mapu. Což je ten největší paradox, protože máte větší mapu, ale dostanete daleko méně věcí, co na té větší mapě můžete dělat. Ale hlavně ty vedlejší aktivity nejsou ani zdaleka tak zábavný jako v prvním díle. Jediné, co mě jako vedlejší aktivita bavila, tak byly Sandmanovy krystaly a Mysteriovo challenge taky nebyly úplně špatný. Ale krom toho, v té hře nebyly žádný vedlejší aktivity, které by byly nějak extra zábavný, nebo zajímavý, nebo nějak zapamatovatelný. V prvním díle jste aspoň měli sklady démonů, Fiskovo staveniště, nebo oblast obsazenou vězni. A další, těch aktivit tam prostě bylo zkrátka a dobře daleko víc a byly i o dost zábavnější, i když třeba ty tři jmenovaný v podstatě byly jedno a to samý, akorát v jiný lokaci a s jinýma padouchama, byla to prostě zábava. Místo toho máte na střeše baráku pár lovců. A ano, když je pak porazíte všechny, odemkne se vám jejich základna. Ale stejně, to co bylo v prvním díle, bylo lepší než to co je tady. I blbý chytání holubů byla větší zábava než polovina vedlejších aktivit v této hře. Hlavním highlightem byly vedlejší aktivity, nebo teda spíš vedlejší mise, kde jste bojovali proti kultu ohně. Kde v závěrečné misi byl natýzován Carnage jakožto budoucí záporák. Jen nevíme, jestli se ho dočkáme v DLCčku, pokud tam nějaké budou, nebo až v dalším díle. Když to srovnám s prvním dílem, tak jsem myslel, že se těch aktivit dočkáme daleko víc, nebo minimálně stejný počet aktivit. Bohužel, ani jednoho jsme se nedočkali. Čeho se ale můžete dočkat i vy, je moje další video. Takže pokud se vám tohle video bude líbit, stačí dát tlačítko odběr se zvonečkem a další video vám už neunikne. A to mě přivádí k tomu příběhu. Když srovnám první díl se Spider-Manem 2, přijde mi, že ten příběh ve dvojce je zkrátka a dobře slabší. Možná to bude tím, že Kraven pro mě není dost dobrý záporák, aby zaplnil 60% příběhu. Ale i ta část s Venomem mi přišla taková trošku zvláštní. To, že se s Harryho stanem Venom, mi nijak nevadí. Nechápu tu část, když symbiont tam měl Harry prvně, bylo všechno v pohodě. Jakmile se ale symbiont dostane na Petra, začne se proměňovat ve Venoma. A jakmile se zpátky dostane na Harryho, je z něj rovnou Venom. A ano, asi to bude tím meteoritem, ale myslím si, že měli více času věnovat Venomovi, než Kravenovi, aby to dávalo trošku větší smysl. Každopádně neříkám, že celý příběh je špatný, to vůbec ne. Hra má ten nejlepší úvod v historii snad všech her, co jsem kdy hrál. První pasáž se Sandmanem je naprosto boží. I Lizardovo Linka je naprosto boží. Dokonce i ten samotný Kraven nemá vůbec špatný příběh. Jen podle mě moc dobře neobstojí jako jeden ze dvou hlavních záporáků. No a pokud se mám bavit o MJ, tak ta je stejná osina v zadku jako v prvním díle. V podstatě vůbec nic se nezměnilo, jen mise, kde hrajete za ní, nejsou až tolik otravní a nudní, ale furt to není žádná zábava. Kdyby pasáže s MJ ve hře nebyly, vůbec nikomu by to nechybělo. Protože tyhle ty pasáže akorát narušují tempo veškerý té hry a samotného příběhu. Každopádně ale hra si naprosto perfektně připravila půdu pro pokračování. Kde víme, že minimálně ve Spider-Manovi trojce nebo v budoucích DLCčkách, ještě nevíme jakým způsobem to něco mě jak udělají, bude Green Goblin, ať už jako Norman Osborn, ale spíš bych si tipnul, že to bude Harry Osborn. Jelikož v potitulkové scéně Norman Osborn nařídil připravení G-séra, neboli G jako Green Goblin, když ležel nad Harrym, který je právě v komatu. Dále je jasné, že se ve třetím díle opět objeví Doktor Octopus, dále Chameleon, který jak jsme se dozvěděli je Kravenův bratr a 100% Carnage.
Tak, příběh bychom tak nějak měli. A teď se vrhneme na ten gameplay. Rovnou řeknu, že pohyb po mapě je 1000x lepší než v předchozích dílech. Jednak klasický zhoupávání je daleko rychlejší a propracovanější. Web Wings neboli Spider-Man Wingsuity vám dodají neskutečné zrychlení a je obrovská zábava to kombinovat s klasickým houpáním. Takže pokud se budeme bavit o pohybu, tam nemám co vytknout, protože Spider-Man 2 dotáhla ten pohyb k dokonalosti. Ať už se jedná o to, že máte víc možností, jak nepřijít o své momentum, nebo i to, že si můžete vypnout asistenci zhoupávání a mít pohyb po mapě co nejvíce reálný, dokonce si můžete zapnout i fall damage. Co mi ale na gameplay trošku vadí, je to, že přijdete o všechny svoje gadgety z prvního dílu. Takže už žádná pavučinová bomba, žádné elektrické pavučiny nebo pavučinová mina. Nic z toho tady nemáte. Ano, je pravda, že tu máte 4 gadgety, s tou jsou ale použitelný maximálně 2. Furt je to zkrátka a dobře, o 4 méně než jste měli v prvním díle. A to i poměrně dost mění to, jakým způsobem ve hře fungují souboje. Což samo o sobě by nevadilo, holci člověk na to nějak zvykne. Ale ve Spider-Man 2 i na normální obtížnost, když máte vymaxované poškození, běžní protivníci to vydrží strašně moc. V prvním díle jste totiž ty nejobyčejnější protivníky porazili na jedno celé kombo, tím pádem zhruba na 4 rány. Ve Spider-Man 2 ale vydrží daleko více a ani tu nemáte ty nejlepší gadgety, aby vám s tím právě pomohly. Je pravda, že tu máte Venom schopnosti a pavoučí paže, které vám ve soubojích hodně pomáhají, ale pokud budete chtít hrát jenom čistě jako Spider-Man, který používá jen svoje sítě, budete trošku zklamaní, protože na to ta hra dělaná zkrátka dobře moc není. A pak tu máme obleky. Na obleky jsem dělal i zvlášť video, kde jsem ukazoval všechny obleky ze hry. Takže pokud byste náhodou tohoto video chtěli vidět, tak je v popisku tohle videa. Menší spoiler z toho videa, z obleků taky nejsem nějak extra nadšený. Dejme tomu, že pro Petra je ve hře 6 nových opravdu hezkých obleků, které nebyly v prvním díle. A to z nějakých celkových 36 obleků. Zbytek hezkých obleků jsme mohli vidět už v prvním díle. A co se týče Milese, tak tam je celkově 7 hezkých obleků, a to je včetně těch, co měl Miles ve hře Miles Morales. A ano, můžete si zde skoro u poloviny obleků měnit barvu. Ale pokud je nějaký oblek hnusný, moc vám nepomůže to, že ho budete mít v jiné barvě. Ale i přesto se ve hře najdou klenoty jako klasický černý oblek, Amazing Spider-Man 2, závěrečný oblek z filmu Spider-Man No Way Home, ale čekal bych, že ve hře bude víc obleků, anebo daleko lepší, než je ten zbytek. Abych to teda nějak zhrnul. Možná to vypadá, že na hru jenom nadávám, ale tak to myšleno vůbec není. Mám hru rozehranou už podruhé a až na konci roku vyjde New Game Plus, budu ji hrát zase, a to na 100%. Jde jen o to, že tolik věcí, co hra dělá lépe než první díl, dělá zároveň i hůř. Je naprosto super, že zvětšili mapu, že vylepšili grafiku celého světa, že upravili a zrychlili pohyb po mapě. Nebo že nám dali příběh s černým oblekem. Tohle všechno je prostě naprosto boží a mě hra jako samotná neskutečně baví. Jen věci, které jsem tu zmínil, prostě chybí hře k dokonalosti. A upřímně, mi trošku ten druhý díl přijde, jako kdyby v polovině vývoje řekli, že si taky něco musí nechat na třetí díl. A proto si myslím, že jsme dostali za mě obsahově chudší díl, než byl ten první. A že Spider-Man 1 nás měl vtáhnout a nalákat do světa. Miles Morales sloužil jako prolog k druhému dílu. Druhý díl je za mě taková trošku výplň a hlavně příprava na velké finále, kterým bude Spider-Man 3. A abych hru teda nějak ohodnotil nebo doporučil, tak hodnocení bych hře udělal 8 z 10. Takže to samé, co by za mě měl první díl. U každé hry trošku z jiného důvodu. A jestli hru doporučuji si koupit? Pokud máte rádi Spider-Mana, tak na 1000%, a to s čistým svědomím, hru můžu doporučit. Pokud nejste moc velkým fanouškem superhrdinů, myslím si, že i přesto by vás hra mohla bavit. Takže i tak doporučuji si hru zahrát. Co ale v žádném případě nemůžu doporučit, je kupovat si Digital Deluxe edici, protože za těch pár obleků navíc to zkrátka a dobře nestojí. Protože z těch 5 obleků navíc máte jenom jeden, který je opravdu hezký. Každopádně by mě zajímalo, co si tady o tom myslíte vy. Jak se vám hra líbí? Jestli už ji máte dohranou a jak se popřípadě těšíte na pokračování, ať už v podobě DLCčka nebo třetího dílu.
Tohle všechno bych byl hrozně rád, kdybyste mi napsali do komentářů. Klidně mi tam můžete i napsat, jak moc se pletu a jak moc nevidím, že ta Spider-Man 2 je naprosto úžasná a že nemám zkrátka dobře pravdu. Klidně i tohle mi tam můžete napsat. Já vám moc krát poděkuju za sledování, jste naprosto boží, děkuju moc všem za veškerou podporu, lajky, odběry, komenty, všechno prostě, co mi dáváte, jste naprosto boží a moc krát vám za to děkuju. Ještě jednou děkuju moc všem za sledování, mějte se krásně, užijte si zbytek dne a zatím čus.